Zdravím vás. Dneska tady máme takový malý Vánoce. Nadělil jsem si kompresor značky Tagret TA375. Tak se na ně pojďme podívat. Co mě překvapilo, že ve spod je dřevěná deska. Tak, to bychom měli. Dále kolečka. Ke kompletaci budeme potřebovat klíče 13 a 17. Něco ke kompresoru. Jde o dvouválcový kompresor značky Tagret model TA375 o objemu 50 litrů. Mělo být údajně o kompresor s poměrně tichým provozem jen 60 decibelů, takže na to jsem osobně zvědavej. Průtok vzduchu, respektive nasávané množství, je 230 litrů za minutu. Co se týče příkonu, je to 1100 W.
Hmotnost je 37 kg. Jdeme si ho vyzkoušet. Musím říci, že je opravdu tichý. Oproti mému minulému kompresoru, který měl 97 decibelů, tak to má jenom 60 a skutečně bych tomu věřil. Tady je psáno 81 decibelů, ale v papírech je 60 decibelů. Vše je chladné. A už máme 4 bary. Odlučovač vody a prachových částic, 2 rychlospojky, ocelový nebo mosazný, redukční ventil, držadlo. No, působí teda velmi dobře, jsem na něj zvědavej. Zajímavostí je, že se udává 60 decibelů a na kompresoru je 81 decibelů. Zřejmě jde o jinou metodiku měření.